To povídala, jak ty tady jako smech malovátek, Zdení, to musí být hrozný. Prosím? Ve smech malovátek, když ty jsi měla takovou obrovskou růžovou tašku. Ona se rozpadla nějak. A je malá, ale není moc dobrý. Ale to už tam třeba chviličku v tom krku. Ne, dobrý. No chtěla bych je tady, no. Mamo, v kupšičku. Ale víš, to je to, prostě člověk se nesmí rozštilovat, tak jak se má fotkama. Stejně to nebude mít, že já furt nemám. Počkej, to si děláš srandu. Ne, no, furt nemáme. A protože nemáte, když ale já je měla a Nikola taky. No, my je nemáme. Já asi nemám nejvíc lidí. Já jsem teda říkala předtím a mám pek a vořek. No, nevím, no, je to divný. Jsi dostala za to, že Martin vypad nebo něco takového, ne? A Evča se vrátila z druhého duelu a nedostane fotku. No, no, nějaký první. A ty jsi... Já dostala půdcu a to mě prý musí stačit. Aha. Když já jsem člověk, který chce nejvíc věcí, já chci zpátky andělíčka, já chci zpátky fotky, já chci barvu na vlasy. Počkej, a toho andělíčka má kdo teda? No, nevím, kdo ho má, někdo ve zpovědnici. Mě vzali kvůli tobě hodinky, dík. Ne, to ti vzali kvůli tomu, že odrážejí světlo. Jo. Pro mě skvítně, jako bych střídal chlapy hodně moc. Jo. Pavlíka se má jako vždycky skvěle. Tak to asi rozhodně ne. Ale taky si nám představit, že bych teďka... To se křiví hubu, božena. No, třeba... to já na ní nejdu takhle. Posloucháš mě, ne? Ona se ta naše Pavlíka má tady dobře. Ona se tady má podle mě nejvíc, ta Pavlíka. Tak se směješ normálně, ale ty uděláš tu čas. Jo. Říkám, že si neumím představit, že bych teď na někoho narazil venku. Já ti dám příště zrcadlo. A hned s tím člověkem třeba bylo 10 let, nebo něco takového. Okay. To tobě nikdo nechce. Promiskuitní je pro mě člověk, který za večer stihne více jak 5 lidí. No tak to ne, no, ježišmarja. To znamená, že chodíš na svým nespoň. To zas ne. Chceš promiskuitní lidko? Odbě to stih, proboha. Tak ona dává... Prosím, do to stihu toho hustu. Ona to řekla, protože dává jenom 4 za ten večer, takže není promiskuitní. Kosa narazila na kamínek. Mně se v životě nestalo, aby mi jeden večer spala se dvouma. Mně taky ne. Nestalo. Ježiš, jste se tady probírat. Ládě se ho taky asi nestalo, veď Ládě? To ne. Nemej, to se dá do... To bych ani nechtěl asi. Se domeje. Já nevím, jestli bych postavil. No, Ládě. Já nevím, ale tak jako... Počítá se trojka. No. Já nevím. To si taky neumím moc dobře představit. Trojka to by bylo tak... Sodoma a Gomora. Proč se mě tak zahlížíš, ježiš, já prostě mám ráda extrémy. Trojka by byla taky divná, no. Luco! To probereme venku. Jo! To probereme venku. Všechno mi ty koupíš venku na kafe. Že zajdeme někam na nějakou party a já vám píš. Luco, na to zapomeň! To si pište. No, já vám to říkám. No, ona bych chtěla to ukazovat už, no, tak to už. Počkej, ty znáš lidi, který za večer ještě je 5 lidí. Když mám tak velké kalorie. Lucko, posteli, ne, to nestihneš. Já si kouká na online. Tak jak jste myslela, třeba výbačku jenom? To, a viděla, jsou takový party, kterým se nějak říká Láďo a tam stihneš víc lidí. Jo, tak bacha, tam jsem v životě nebyla. Chtěla jsem to dát Adamovi ke 20. No, a Adam mi řekl, že do takového podniku se mnou nepůjde. To je nějaká nahá party nebo něco takového. Ne, to je víc než nahá party, Láďo. Ale já jsem mu vysvětlovala, Ježíš pro boha, když tam nemusíme jako spát s jiným a mě bude stačit, když spolu budeme spát a jiný se na nás budou dívat. A on mě hnedka nazval, že jsem jako nějaká to... Úchyl. Jo. Fešno. Já chci alkohol. Já chci, asi. Já chci nějaký fet. Jsem to chtěla říct. Ježíš, tak dopověz, Luco. Dopověz to. Ale tak takže my se tam vůbec nešli. Ne. Co? Budeme mít ránku. Já jsem tak na netu hledala a bavila jsem se s mýma lidma, co po gej. No a jako bylo mi řešeno, že 20-letý kluci, že spíš starší lidi. O, šovinistický prasnata. Já jsem asi to odpočetala. Ty jsi byla? Ne. Říkám, když říkáš starší lidi, tak já říkám nějaký šovinistický. Ale já jsem tam nechtěla jít jako to. No já vím, že jsem chtěla jít dívat, no. Ne, já jsem se nechtěla dívat, na mě dívat. Já jsem takový Petr Zvěřina, on tady byl 28. Já 29. Takže jsi slavná, jo? Co? Takže jsi slavná, máš nějaké svoje hlášky venku.
Své hlášky? No jsem jako Péťa Zvěřina, ten se proslavil těma hláškama. Ten strojek? Tak to tam Péťa Zvěřina byl s Václaváku a já jsem ten Českranic. Tím patek se to nedrží. Už jsem to lepil třikrát a nedrží. To máš, se nesmím tady bavit o tom. Takže tam není nic. To jako říkám jako já. Tak já to rozstřihnu z druhé strany a vymačkám to, protože ten strojek jinak s tím patek se nedrží. Cože? Vypadáte to kola. Ale je to pití a není moje. Ne, já jsem jako hodně slušná, ale jo. Když se rozjedu, tak jako neznám míru, no. Mm. Opravdu, že to kosím asi až moc. Že co? Znáš míru. Že jako se hodně dlouho držím, no. Jo. Drobky. Holky, dá se se mnou dneska někdo van? Lucka. Tak asi dávnou sprchu, no. Podívej. On drží, ale vyklá se to. Mhm. Co tady budete furt chodit v jednom oblečení? Tak jako vidíš, že teď mám tohle na sobě. A bez malovátek. A teď divný nějaký, ne? Ale já si půjčím tvoje malovátko, když to. Musíš tohleto vytáhnout, tedy ten zobáček prostovej, anebo to musíš prošťuchnout nějakým špendlíkem. Párátkem. No párátko tam nedáš, to je úplně špendlíkem. Když říkám špendlík, myslím špendlík. Proč to udělal? Že jdu zítra do přímáku, nebudu jak hrát. A tady máš vlasy, si nechám. Tady jsem si uhlil půl hlavy, jenom na tušíma. Jako zbytek ne, jo? Ne, protože to přestalo fungovat. Vypadáme blázen. Ne, vypadáš, to vypadá mi tak, ale... Už si uhlí toto pryč, proč to ne? Však jo, to jsem polovině teprve. A toto myslím jako tu chuchu. Co? Ládiku, podívej, co bych to zase nějakou. Něco kolovýho to vypadá, že to je, nebo čaj. Já už jsem zabiju, Lado. Co jsi říkal? Jeden čaj. Tmavej čaj, anebo kola, já nevím, co to je. Jo, to je tvoje. Já si vypiju žvíkačky. OK. Já jsem Lucie. Ale já jsem svatá Lucie. Svatá Lucie. Svatá Lucie. Ty to máš od Rusty. Cože? Jako to žilo, co jsem tě dělala, ten melín. Jak dlouho jsi nebyla, než jsi šla? Dva dny. Dva dny potom, než jsi šla domů. Jak dlouho, tři týdny. Dva dny, než jsem šla já, nebo když jsi ty šla? Tři týdny, no. Mě to nevadí, já jsem nemám chuť. Už mám odrostlý hrozně i ty pásy. Protože já jsem to sundala. Hrozně v neděli. Jo, a sama si to sundala. Mm-hmm. Sundala a právě mám klipy a objednala jsem se... Ten tvar operu se lžičkou, jo, takže to můžete klidně pak jíst. A nestihla jsem to nějak. A nemůžu mu ani zavolat. No, tak prosím tě, slyšíš mě? Jo. Nepřijdu, jo? Nějak, no. až příště. Smyslím hlavu dneska. To mě neříkej, že za tři týdny jsi nestihla zajít k zubaři, udělat vlasy. Ty nemáš prostě... ani zub? Ne. Nestihla jsem to. Fakt jsem to jako... Ani sovárku jsem nestihla, nic na izolaci, no. Veď. Počkej, jak na izolaci, jako že ti drží... Třeba někdo sní nad ráno vajíčka, tak je tam bílek, je ve sklince, jo? Mm-hmm. Je tam hodně těch bílků. Okej. Okay. Proč čouchnul jsi to? Vlasy ven. Ne, ty zatím dostávám pryč ten patek z toho, víš? Pak to prošťouchnu tu. Já si pak půjdu pro nějaký štíčko doma. Hej, jako já tady nepřestanu kouřit, já nebudu lepší než Pepa. Počkej, ty jsi přestala? No. Jak dlouho nekouříš? No, do včerejška 4 dny, ale včera večer jsem kouřila. A dneska zase nekouřím. A se porušila? Já jsem si šla na jedno cigáro včera. No. Já si dávám jedno, povolila jsem si jedno v úterý, čtvrtek, pátek, jedno vždycky po přijímáku. Jo, takhle, jo. A toho jednoho bylo včera asi 10, protože to bylo jako včera fakt masakrozní. Jako co bylo masakrozní? Jako to, že jsme přišli? No. Jo, to tě tak vzalo. Jo. A to, a prostě nevím, no. Chtěla jsem překonat Pepu a přestat tady kouřit a myslím si, že jako je to dobrý, já celý den nemám chuť na cigáro, ale takhle ty řekneš večer, že si jdeš dát a já úplně... No, tak večer je to i nejhorší, viď?
Se mnou to bude těžký, já jsem urážlivá. Takže si to asi posunul na jednu cigáru po večeri. Ale včera jsem se seděla s Honzou, že ne. A že když tak si dám čendu a to je poslední, co mám, kurňa, ještě na ušnice. Odejdu úplně na hra. Asi jo. Ne, já nepůjdu. Že se celé byt načalo mejdlo. Ne, já nepůjdu kouřit. Já se budu koukat na páju a budu to tady vypítat. Já se těším, že to na výzvu. Proč? Pro klidní den nebyla, ne? Kolik šapa. Už jste vyhazovali někdo fén? Jo. A ten, co tady byl? Takže tady není fén? Ty jo, dopis. Objednali jsme fén? Ne. On se spál. A nenapsal. Už jsi to znovu zapnul, to někdo je? Jo. A nešel, jo? Nešel. Budu se muset cáknout do toho uchaty očníka. Rabína máme jedno. Židovky taky. Rabín. Už si nerostou na hlavě a už vůbec ne pod klobouka. Evi, za dlouho se spojuje kliják? Za sekundu, prosím. Ne, to ne. Ti rozum dá, protože se to jmenuje sekundové lepidlo. Ne, takže drží za vteřinu, ale patex taky drží za vteřinu a dává se tam prostě. Ticho. Ježiště za svou nich, to je nuda. Tak povídám. Pardon. Vyvolení. Den v duchu židovských tradic se nemůže obejít bez tradiční židovské svatby. Tu si teď právě uspořádáte. Pár svatebčanů je jasný, včera udělali vše proto, aby spolu skončili v posteli. Svatebčané si vyberou svědka a nevěsta se obleče do svatebních šatů. Pak všichni vyzdobíte terasu a uděláte z ní nádhernou svatební zahradu, včetně svatebního stolu. Zásobovací místnosti. Ne. Proto najdete vše potřebné. Pak zahájíte svatební... Tiše, čtu dopis! Já myslím, že konec už. Pak zahájíte svatební obřad a postupovat při něm budete přesně podle židovské tradice. Svatba podle židovské tradice. Svatbu provádí rabín, Romana, za účasti svědka, podle výběru svatebčanů. Svatba probíhá pod baldachínem, který drží 2 až 4 lidé. Nevěsta pod baldachínem 7x obejde ženicha. Teprve poté započne samotný svatební obřad. Nejdříve tančící a zpívající průvod přátel a svatebních hostů přivede ženicha k nevěstě. Když si ženich ověří, že je to ta, kterou si zvolil, zakryje nevěstě závojem tvář. Ženich pak navlékne nevěstě prsten na ukazováček a dá jí napít vína, které nejprve požehná rabín. Nevěstě je pak přečtena svatební smlouva. Týká se věna, majetku nevěsty, společného majetku snoubenců a majetku, který má právo nevěsta si odnést v případě rozvodu, jsou zde stanoveny manželovy povinnosti k ženě, včetně závazku živit ji, ctít ji a podporovat. Na konci obřadu ženich rozdupne sklenici. Poté započne všeobecné svatební veselí, jehož nedělitelnou součástí je tanec, hudba a zpěv. Nezapomeňte, že během tanců, které doprovází svatební veselí, jsou oba novomanželé vyzvednuti na židlích nad hlavy vy ostatních, čímž jsou připodobněni ke králi a královně. Součástí svatby je samozřejmě i předávání darů. Každý z vás tedy musí novomanželům něco malého věnovat. Mě úplně hnedka napadlo, co jim doma něco malého, nebo něco velkého, podle toho, jaké je. Takhle mě bolí záda, ještě se tady s tím... Hanze, já si zapadal jim nějaký čendu. Já tam jdu jenom okupovou svatební kolášky, jinak na vás kašu. Ale už kolik jsou tři plní, to je až prostě. Jedna. A pro tvoje slova. Protože už mám na to chuť. Už si dostal svatební dar, že jako vylepilo. Hele, proto až to neuděláš. To uříz, takže už se pak nevím. Já jsem všechno pro to, abychom spolu skončili. Ne, zítra si dám taky. A já už si dostal svatební dár, lepidlo, tady ti vemu jelínka, můžeš se na ní vlepit normálně. No, vlep mi. Ty jo, kdo se s ním má tu hasko. Hej, co vám z toho života dostříká? Neumí vejpomit, tady hodí se to pak do myčky, jenom to namoč. Čistý svědomí. Ježíši Kriste. To je divný. Jsem jediný, kdo přijde divný. Já už mám tady svatební dár. Si, kde jsi vzal tu žvejku? Někde to starý. Káše, pustil.
No, nechci. Ona se na mě podívá, nebo on ten starý vosel. Jo, sorry. Ježišná chuda. Já už jí mám, dobrý. Díko, tak to je, tohle je brutál. Můžeš to víno? Ne. Ne. Já taky. Já chci si zjistit, když to začíná v 1860, jestli to končí nějakým zajímavějším. 1874. Ty bohu, to znamená z židovský synagogy, ne? Mm. Ty bohu. To ještě necháme. Hele, záclony. Tohle bude krásná nevěsta. Buď ty, anebo ty. Tak tady ty jsou hezčí teda asi. Do toho si ji nevyrubala. Ty se asi vyslíbej, ty hele. Oh, to mě teda vůbec, to tyhle jsou hezčí. Už mi to záclonu, počkej. Mají různý rukávy. Ty bobo tam jezima už. Tady ta krajka je hezká, ale tohle by tady být. No, no, tohle je. A i ta krajta. Tohle je moskytýr. Ten zátej zátej jsou hezký, no. Počkej, ten moskytýr. Ty bobo, čím ten čip, který mluví. Čím to mluví. Jsem na jednožice. Poca! Co je? Nechci se vdávat nikdy. Já už jsem. Tak to už je pozdě, Ružino. Už jsem chodila přehlídku s otevní šatou a tam jsem měla korunku i závoj. Ty máš vybránou. Já už můžu. I na příští život teda. Ukaž mi tu moskytýr. Hej, tímhle jim můžu dát pohovo. Denko, já mám nějaký kožu. Ne, tak to jsem neříkala. To je hustá kora. Hej, normálně dětská je srdce. Hej, jak jsem byla v rádě. Jsi měla vidinu, že by byla vidin nevěznu a jedle tady. Já jsem měla vidinu, že by spolu byla a je to tady. Jo. Kapiš to? Fakt? Viděla jsi svoje šanty. A já jsem to říkala i tady kvůli, že to povedlo. Já jsem si viděla ve výle s nevěstou. Jsou krás. A já jsem si viděla ve výle s vidím jako nevěstu. A jako bylo, a je to tady. Já jsem to vidinu měla. Ale Jasno, bude ten baldachín. Já jsem si to uvědomila. Že tam moskytýr, tam ta druhá je lepší, ne? No baldachín váš tady ne. Tam ta moskytýr je lepší, ne? Český baldachín. Něco se oblíká i ženich, ne? Nějaký to roucho. Tak mi to neber, když se ti to líbí, teď si to zkouším já. Ne, teď to mám já. Jsou prsteny. Všechno mi seberou. Krásný šaty, závidím. Jo. Kam si dala tu moskytýr? Já jsem byla strašně hezká, ne? Už mi to. To bylo ten přijde divný. Dělá tady nějaký židovský obřad. Ne, ty si to neskoušel. A my, ona se nikdy nevdá, co to neskouší. Mě teda ano. Si užije první a poslední ano. Svatbu. Voliva. Moskytýr. A to je zase tohle za kytku, za knihu. Kam nám utekla? Zkus si to, protože tebe se nikdo nevezme. Já si ani nikoho brát nechci, už jednou jsem si málem hubu rozemlela. No tak to bude rozhodně zajímavější, než to, co jsi četla ty. Když koukám na ten otevřel masakr. Mně se to líbí, trvá tak už 20 let, takže bych si to rád přečet. To bude těžký masakr. Cože, co říkal? Že ten děj jsem si zjišťala, jak dlouho trvá, trvá 22 let. Aha, to bude zajímavý. Končí to nějakou mrtvou matkou. Já chci vidět, za kýho je to ruku. Zemřela matka a hrobu dána syru. To ty po ní zůstaly. Dáš to. Vem si tu druhou moskytýru. Ne, jestli to nosíš smůlu, tak já to nechci. Prosím tě. Já se chci vdát na rozdíl od tebe, Evo. Já ne. Protože už mě stejně nemá nikdo co sebrat. Vládko, Ježíš, já vím, že si myslíš, že si mě nikdo nevezme, ale nemusíš to tak očividně tady dávat najevo. Katrin Tarnrová. Řekni to všem, že asi mě nikdo vezme, skončíme jako ve válce rozdělství. Já jenže to by musela mít to, že? Ještě se rozpustím k tomu vlasy, podívej se, jak budu hezka. Pojď sem, ty tomu nerozumíš. Já už jsem dala sem, já už to mít můžu. Musíš to tam mít právě, aby jsem ti to měla za co zakázat. Ale mi to nahoru. Růžena se nám taky vdává, potřebujeme ji udat. Růžena se chce vdát do trojky. Ale tady máme program. Aby měla s tím večer spát, aby nespala. Zakryj si tu hubu, aby nikdo nevěděl, koho si bere. Tak se to nedělá, tak jsem škaredá. Ne, tak, prosím, ne. Ale to tomu tak sluší ta bílá barva, to je, jsem... Růžen, nechceš se vdát znovu? Jo, jenom kvůli těm šatům. Máme vůbec máš zlatou svatbu, stříbrnou svatbu, diamantovou, ne? By mi tady mohli udělat s manželem nějakou svatbu ještě. Jsou krásný. No nevím, jestli zrovna tady by tvůj manžel chtěl. No on by tam nešel. Jo.
hraju, ne? Se divíš, že jsem tady ještě. On není jako ty. No není, jsem tak stejní, proto jsme svojí, že? No, kdybyste byli stejní, tak by měla. A ty si to dáš dát na hlavu, ty si chceš dát. Zmuhákla bys to? Svatbu určitě, protože svatba je Zdeně, tak krásná. Zdeně, větší mosky pijeli. Já měla svatbu. Nádhernou. Kolik vás bylo? Až do 6 do rána. A já jsem odcházela jako poslední. Já tomu věřím. S manželem, no. Oboje. A ty si měla svatební ráno. My jiní jsme měli svatební ráno. Jo, mi to sluší. No, záleží, jestli bude jenom ten zapeno, nebo ještě někdo jiný. Ne, můžeš si no, vybrat. No, oběd, si obléč, jo. Růženo. Přesně tak. Díky. Já se s tou ale kamarádem. Vlatkové, můžeš si vybrat, jaký chceš šaty. Tak si první vyzkoušej, já to se rozhodnu. Prostě se mnou kamarádi. A ty se začínáš kamarádit, já tě nechám. Ne, já se s tebou nekamarádím. To nedělej. Ale... Je mi trapně, já nevím, co mám dělat do toho. Šaty se mají vždycky obrůkat z vrchu a děležíš. Protože když nemám někoho rád, tak co tam mám dělat? Na žrce nahoru. Ty jdeš za světka? Pravě, protože vždycky chodí, já jsem tam dělat. Tam budu dělat. On se drží na těch 4 švacích takovej ten ten. Ten baldachín. Baldachín. Bez moskytiéry. Akorát v bílém munduru. Hej, proč jsem tu vidinu měla, já jsem věděla, že Vila bude nevěsta, je tady. To je blbec. Ona si to zkouší. Tady je větší magor než druhý, to není možné. On je fakt. Tady ty. Tak se podívej, jak vypadáš. Já mi se zrovna nechce na zapnout. Oh shit. Ale nevím, jestli to zapneš, to nevím, jestli to zapneš. Tak tyhle šasy jsou taky brutální. Bo, pěkně slínský, jak jsi řekla. A tyhle se měly vejvíc. No, to jenom vy ženský umíte takhle vejt, to chlapi neumějí. To jenom ženský umí tak kopikovat. To, protože jo, dobré, ukaž se mi. Já nemám dár. Ty jsou hezké. Jo. A teď zkusíme ty druhé. Ty jsou takový panenský a to mi k tobě nejde. Mně se teda líbí. Ty už dávno panenský. Mně se teda nelíbí, ale... Aby ti to neuškodilo. Nemám ty možnosti. Už nemám ty uši od státu. To je hodně vidět, že mám všichni, jak mám do zádu. Je to hra. Připrav se, hrajem. No tak to jo. Připravit pozor ke startu a jeď. 3, 2, 1, start. Romano, ale ty bys se do toho oblíkat neměla. Já se do toho neoblíkám. Romano. Tak já jí zavidím, ne? Tak co? Jo, já vůbec. No a já jsem měla stejná hřeší svatební šaty, tak není tam co zavidím. A ženicha už by to vůbec. Ženicha už vůbec nezavidím. To mám já ale doma lepší. Ne, oni už jako ošklivější šaty nemůžou být. Jsi chudák, no. Já nevím. Tě lituju teď to... mám zrovna. A lituju a jeho. Teď jsou docela dobrý, no. Dva se berou a třetí se směje. Jsou lepší než to. Počkej, počkej. Třetí. To bude na to tričko, jo. Tak, tak. Jo, jo, jo. Uká. No tam ty asi druhé byly lepší, no. Ukáž. Ne, tady ty vypadaly líp, no, tyhle ty, ty jste tyhle ty vypadaly líp na ramínku. A ty už ani nezapneš. A ty už nezapne. Ona má to tričko, ukáž? No, ty druhé byly lepší. No, počkej, ti to rozepnu, to nezničíš. Jsi jenom schopná. Já nevím, tak jako pohoštění dva termíci. Ale já jsem hezká. Mě to sluší. Mně se líbí tenhle moskytiér. Napekla jsem koláčky. A koláčky přijedou, nebo je máme udělat? Víme se nějaké občerstvení, jako na svatbu přijde, nemáme alkohol, že? Ne, jaký byl mob. Ve Vile bude nevěst. Alkohol pro ženicha hlavně, prosím vás, pro ženicha hlavně. Co? Se dává být bala, ne? Nedá. Co? Alkohol. Je to tak, nebo ne? No jo. Vypadám teď jak moje mamka. Takový záboj na svatbě. Fakt, ona, a ještě máme doma takový ten obraz. Ne, víte, obraz, jak obrovský vypadá. A ona je namalovaná. Pamatujete si pohádku Nesmrtelná teta, kdy Bohdalová hrála tu... Ježibabu. Ježibabu. Je vypadám jak moje mamka. Úplně. A šla tam hodně ta hodná, ale vypadala jako ta Ježibaba. Takže si ji vezme. Pamatujete si Nesmrtelnou tetu? Jo, ale už jsem to neviděla, ani nepamatuju. Tak zase vypadám jako Bohdalová, jo? Chudák paní Bohdalová, já vás lituju. No. Protože vy jste strašně hezká, příjemná paní, no, což já vůbec nejsem. No to ona je, no. Tak. To ona je.
Jakou chceš moskytiéru? Tam ne, vypadám jak moje mamka. Já bych navrhovala tuhle, tam to je opravdu moskytiéra, to co má. Fakt vypadám, teď jsem podobná na moji mamku, jak ona měla úplně stejný závoj. A má normálně i to... Tak aby mi to drželo, víš? Tam je tak velký obraz. Počkej, ale tam k těm patří možná tam. A je tam můj tatínek, za mladá to byl strašný kuřen. Chceš tamten nebo tenhle? Tamten a moje mamka byla strašně hezká, ale zase tak hezká, jak mamka nejsem, no. Ten dlouhý? Se graje, nevím, kde teď. Růžo! No možná, kdyby byla hubenější, tak jsem hezčí než celá rodina. Jako by mohli udělat zeleninovou svatební hostinu. Ten salát, co tam umíš se sama učesat a namalovat? Pak máme řepičky. Nevěsta by... Zeleninou, pojď se mnou. Zeleninou. Děláme zeleninovou svatbu. Dám ti to nahřát do koupelny. Chceš pomoct, Niky? Jo, do koupelny. Ne, přišli jenom svícen a kalichy dva. To je na víno. Měli bysme nachystat ty ubrusy ven na teraso. Na teraso. Ubrusy, není to na ten baldachín? To je baldachín, baldachín se dává na hlavu. Co to je prej, baldachín? Ubrusy, to je baldachín, to je něco jako cejcha, který mi hodíš na hlavu. Vyzal ten koberec je tady na zemi. A proč to budeme dělat? Čemu děláme ten baldachín? No. Není lepší vzít tenhle ten koberec tady na zemi, Niky? Ne? Vladko, jak uděláme baldachín na tyčích? Vezmeme dvě košťata a přestráme jedno prostěradlo. Oni musí být čtyři. Můžou být dvě, no. A nebo to budeme držet v rukách nad něma. Je tam napsáno dvě čtyři, no. Co dvě čtyři? Dva až čtyři lidi, takže můžou být dva na ten baldachín. Mm. Takže budou dvě košťata a je mezi to prostě radlo. Bude to jako tam se odehrávat. Čítaj. To jsou ještě ty nemocniční. No, tak to stačí. To je v pořádku naprosto. To se vidí. Pavlínko, jdeš náma zdobit? Chci mu třít. Nějaký no. Nejhezčí necháme na ten baldachín, no. A co to má být to, ten tohle. Baldachín? To je jako takovej jenom dvě tyče a jo. Přes to a ten... Kde, a kde jsou ty tyče? No, tak to uděláme na koštěti, no. Já mám ale pocit, že jsem nezvaný host. To je to hrozně krátký. Vyberte co největší prostěradlo. Ten plamenomet musíme dát pryč. Tohle bude na baldachín. To je úplně špinavý. Ale z druhé strany, tak to je v pořádku. To je na baldachín. Ach jo. A zbytek dáme na stůl. To mají krásný. Ty to mají jednou v životě. To je strašný dělat jim svatbu. To je hrozný. Ne, právě, že se můžeš vyřádit. Je to normálně, takhle. Teď ještě jim vybrat nějaký svatební dár. Co já jurvu kus můžu vlastně. On už dostal činky, ne? Ježišmarja, tak tohle jsou ty překvapka, který bych nečekal. A i na kameru, ne? Tak. Tady to s tím asi nic neuděláme, to můžeme dát někam na... Tak jenom, hele, takhle to posuneme a tady židli. Bude ta žlutá mezera, pojď. No, tak jenom. Tak mám sem ještě... svědek. Mám sem dávat ještě nějaký, nebo ne? Ne. A nebo? No, nevím. Asi by to mělo být zakrytý. Viď, tak to dáme, víš, jak to dáme? Takhle. No, taky se nad tím jako popřemýšlela, no. Tohle nějaký větší člověče. Počkej, ty jsi nebyl na dopis? Ty jsi nebyl na dopis? A ty krásu. Ty jsi neslyšel ten dopis o té svatbě? Jo, to jsem tam byl. Jo, no. Já teď, že ty prostě na stůl. No, aby byl svatební táne. Stůl. Stůl? Hlavně, že nejste dál ještě, no. A už jsem aspoň nějak oblečený nebo něco. Děcka, pojďte se. Co? Ta svatba, aby měla nějakou... Zavři dveře. Aby to mělo nějakou šťávu. Bude to jako slunce, seno a parface. Jo, já budu ten příbuzný, co se opije a budu dělat ostudu, prosím.
Jo, ne, všichni prostě. A ten otec dělal co? On je tam všechny uklidňoval. A Savča? A Savča? Ne. A Savča? Bude ta. Máta vymyslela tady. Jo? A Savča bude ta, která se bude snažit překonat můj trapas ještě většíma trapasama. Jo, takový to, že si stoupne a... Nevím, něco si vymyslíš. A co si myslela teď? Ne, slunce, seno, farfas. Přece Vražina tam hnedka běžá. No právě, no. Ty to myslíš řvát, že ne? No a straní to závoj z vlasů. To bylo jakoby sraní. Jo, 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 jo. No, závoj z vlasů. A zvala ta. Musíš velice opatrně. U ní musíš velice opatrně, ona je velice křehká. Nesmíš jí upustit laser, jinak jí záda bude všichni. Jenom zavuj z lasu jí servíš a nadej, prostě jí nadej, prostě jí nadej. Chápeš to? To je šílené. To se mi zdáš slunou vína. Chápeš to? To je šílené. Nebude pravdě, že budu hlavně velího příbuzku. Ne, vůbec. Co dělal ten otec? Co dělal ten otec? To řekni mi, co dělal ten otec. Ten tam taky má. Tak vidím, no. Ty budeš aj ta růžičková zároveň, no asi. Jak tam dává všechno? Všechno si vymyslíš, všechno ve mrtou. Chytneš se toho taky? Chytneš se toho taky, Honzo? Taky mu vynadáš? Taky mu vynadáš? Hej, pojď po sobě, já jsem tady vynadáš. Já pozor na moje záda. No, že to fakt. To budeme zase vystrhávat oblečení, nebo jak? Nestrhávat oblečení, můžeš dělat cokoliv, ale ty můžeš dělat si výhlavě to nekrej, ať to zbytečně neplatíš, nemáš peníze. Jenom se děje se to tak. Já to na té svatbě nebudu. Uděláte to tak, napříš se do toho. Až bude po svatbě. A jo, udělej to. Jež to chceš udělat. Co mi je potom? Co mi je vlastně potom? Musíme to nějakým způsobem. Vždycky musíme to nějakým způsobem připravit. No počkej, mi připravím tvoji svatbu, běž na chvilku pryč. No, no, ještě tak můžu tě zavolat. Vždycká, teď na chvilku klid. Chceš nějaký počkej, tam chci něco říct. Počkej, nech to taky slyším. Dívejte se, já už vím jak, jo. No. A poslouchejte mě. A je tam, protože to může slyšet divice. Mám sakrát, až bude jakoby po svatbě, až uděláme to, co je v tom dopise, tak to začne. Až uděláme všechny úkoly, co jsou v dopise, tak to začne a uděláme tu scénu. Takhle má být jako ten baldachín. A je důležité, aby jsme doma byli mezi čtyřma lidma, no, ale hele, to stačí jako hadr, no. A ona tam vlítne. No, protože my to nepotřebujeme. Jo, jo. Vy se vstupíš, že jo, já to vám nakoukám, můžu věřit. Jo, vy jste to vstupíš. Jestli mají jenom nějaký námitky nebo něco. A ona tady, my tady budeme držet tam na té jenom čtyři. A já bych ještě se budeme hodit. Jo, jo. Myslíš? Ani nevím, jestli doplníme UFO, uvidíme, no. Ježišmarja, tak hrajeme nějakou hru. Přišla tady byla spousta naštvaných lidí. Jak se těšíš jako žení? Jo, je zima. Jedna je moje. Můžeme se ještě jednou sednout k té svatbě? Jo. Jedna bude moje. Jo, protože to není vůbec jedna. Podle toho, jestli je v kapse, tak takže. Tohle je možná. Já nevím, co Svědek jeho hůz. Svědek svědčí. Tak ještě jednou, jo? Posloucháte? Jo. Svatbu provádí rabín za účasti svědka. To jsi ty? Jo. Takhle stojíte tam u toho baldachína. Já jsem to já. Svatba probíhá pod baldachínem, který drží dva lidé. Nevěstka pod baldachínem. Nevěstka. To se přeřekla. Ne, to tam je napsaný, ne? Jde to je napsaný. Schválně. Já vím. Nevěstka. Pod baldachínem sedmkrát obejde ženicha. Teprve poté započne samotný svatební obřad. Nejdříve tančící a zpívající průvod přátel a svatebních hostů přivede ženicha k nevěstě. To znamená, aha, že budete stát někde jinde. Ale tam ona sedmkrát obejde. A tam bude pod baldachínem, že? Bude k baldachínu. Nebo ne? Je to tam divně napsané. Je to divný. Já bych to udělala tak, že ona ho obejde někde tady, půjde k oltáři, a my potom tančící a zpívající průvod přátel a svatebních hostů přivede ženicha k nevěstě. Co? Když si ženich ověří, že je to ta, kterou si zvolil, zakryje nevěstě závojem tvář. Se přesvědčí, že to je Zdena a další. Sabina se tam bude sít. Co? Proplížit. Ti sluší, a říkala to i pája. No. Vlastně ženich pak navlékne nevěstě prsten na ukazováček a dá jí napít vína, to máme připravené,
které nejprve požehná rabín. Rabíne, slyšíš mě? Počkej, vyčti sem ty prstínky, to se musí rabíne. Dát tady na duchnu. Ženich navlíkne z nevěstě prsten na ukazováček a dá jí napít vína, které nejprve požehná rabín. Já zkusím, jestli ty to tam budeš mít, tady máš rovnou víno. A pak, až naleješ do kalichu, tak jim požehná. Kalich lásky. Tak. Pápr, dodej se. Nevěsta je pak přečtená. Nevěstě je pak přečtená svatební smlouva. No. Týká se věna, majetku, společného majetku. V případě rozvodu jsou zde stanoveny manželovy povinnosti. No a to bude číst asi taky rabín. No rabín nemůže číst, co se týče rozvodu a takové věci. Když rabín někoho oddá, tak ho oddá až do konce života. To nemůže takové ne, chtít. Ne, protože to by tam jinak na té svatbě vůbec jo. nebylo řečený o té smlouvě. Jo. To se normálně u na našich svatbách neříká. To jsou jo. Židi. Oni mají asi moderní svatby se smlouvama. No. Já jsem tady nositel. Ale já nechci číst žádnou smlouvu. Musíš. Si tam něco napíš, ježišmarad, to může mít si větný. Na konci obřadu ženich rozdupne sklenici. To je zase proti mému tomu, že? No, musíme nějakou vzít, máme tam plastový kelímek, ten rozdup. No. Když někdo někoho odda, tak odda do konce života. Poté započne všeobecné svatební veselí, jehož neděl toho součást je tanec, hudba, alkohol. Tanec vlky. Takže svědek nic nedělá, stojí alkohol. Pod baldachínem. Takže já jsem mi řekl na svatbě ten otec, nebo otec, že jsi šli normálně na obecní úřad, že jsi šli ženit, aby se dávat, aby se mi řekl. Nezapomeňte, že během tanců, které doprovází svatební veselí, jsou oba novou manžela vyzvednutí na židlích nad hlavy ostatních, čím jsou připodobněni ke králi a královně. Součástí svatby je samozřejmě i předávání darů. Každý z vás musí svým manželům něco malého věnovat, to až po obřadě. Svědek je jenom jeden, jo teda? Jeden, no. To zase budou toalek, mírolky a tak dále, že? No, tady no, máš Jelena. Jelen do zadku střelen. Ale tak to bylo ještě taky krás. Už jsem ti zapůjčila vteřinové lepidlo, to bylo svatební dár. O nic, asi a tady ten váleček je na co? Tím se budeme řezat? No, tím tě praštíme do hlavy. To je super. Tím tě bude zde na potom mlátit, až budeš tahat domů ve tři ráno. A je o to, opilej. Jo. To zapomněla, no jo? Víš, tak jsem myslela, že by se to využilo. Hele, já jsem někde viděl. To je bez baterek, víš? To není moje. K čemu? Tak každý dělá, ho máš? Já právě nevím. Já si dělám graci, jo? Máš blbý, jestli se tady z deníčky. To jsem ho zapomněla vrátit, tak to dám sem. Hele, ty kalichy, ty jsou za tý stresy na gogy, ty jo. Přímo snad. Jsou ory. Hele, to umíš mi dobře pichlava teda. Já myslím, že tě jsou nevěstkou. No, nevěstkou. Tak nejenom s nevěstkou. Úplně style. Úplně. Není máš tam šaty. To je hrozný. Já moc koukám na filmy. Já nic nedělám. Kathleen Turnerová. Jsi předtím mě mít dobrá družičky nedělá. Růžo, kam vzala tu moskytiéru zase jíc? Kristovano. Že ona si furt lítá na hlavě. Nemůžem si jako rabíně na svatbu vzít něco, teda rabíně židi vzít na svatbu něco jiného? Ne, ne takhle ti to sluší, ty růžový papuče jsou úplně ideální. Je, to jsem nechtěla. Chvíli nechám papuče, a Batyše je taky pozvaná na svatbu? Taky? Já jsem svědek. Takové, ale se z nich rádi, ty kaštičky na nechty takový. Zdení, odkud si růžový rád mošky ty jeru. Ale to jsem myslím, že byly určitě moje. Myslíš, že jo? Židi se berou bosní. No, nebo v ty ponožky si ne. Já mám tady boty. Je to tady? Tak to přijde alkohol. To je dobrá zpráva. Jak pro koho? A tady jsou ještě jedny šaty, nechci si zjistit sapču? Že jsme udělali svatbu večer? Já se chci taky vdávat. Zde si mě vemeš. No, myslím si, že ona už asi... Nachystat, jak tady nebudou a oblečeš si je a ta pravá nevěsta jsem tady a teď si vyber. Ne. To ne. Já tam chci udělat tu scénu. Jo, tak a ona měla, co ona měla na sobě? Neměla ona taky bílý šat. Ona měla taky svatební. Zeptej se té Evy, se zeptej. Evičky se zeptej. Já jsem ti chtěla... Vlada, hele, prosím tě, zavolej, dám se Vlada.
Ne, Eva to ví, Eva to pamatuje. Ale Vladko taky bude. Vladko nám Vladka. Sváně bychom si ty šaty oblekla i já. Jako ne já, ale ty. Jeden zavoj je v tom, v tom, v ložnici ve velké, na zde postele. A jeden je tady a jeden je v ložnici, jeden je tady kolem židle a druhý je v ložnici. A nech si je v pokoji. Tak to udělej z toho srandu, jako co tady chceš dělat, ono se to vlastně hodí, že jo. Ať si je taky obleče, vem si je. No, ale... ale ať to ona nevidí, no potom jak ona bude tady a já to budu zdržovat. Poslouchej, já to budu zdržovat, ty si ty šaty mezi tím nějak nenapadně odnes. Já to tady budu zdržovat. Co? Ty se běž okamžitě učesat a buď hezka, namaluj se. Víš, kde máš malo, já ti je dám. Tak Nikola mi musí něco udělat. Dobře, dokouříme, je čas, on ještě nejsi. Já jdu pro Nikolu. Jo, prosím tě, jdu. Ať si taky hezka. A si taky jasná, prostě, když bude scéna, tak bude pořádná i za temní šatama. A bude to vypadat opravdově aspoň. To bude akce, jo, to bude jo, bomba. Ty vole, vyvolení. To budeme všude. To bude sranda, to bude dobrá akce. Bych si taky oblekla ty svatémní šaty. A si to uvědomí, kdo je hezčí nevěsta, no? Ujaž sebe kočku, prostě ujaž sebe kočku. Co já to tak budu umět? Hřeben, se nachystá, potřebuješ tomu Nikol, Nikol ti pomůže. Nikol ti pomůže. A ráda, velice ráda. Tomu já jo? Jo. Tak ona nemusí to mase, že? Musíte jí pak nějak, jakoby, víš co? Ona ani nemusí Zdenu, ani to mase. A nebude tady na úkor někoho se bavit někdo jiný, chápeš? Aby se na úkor tobě bavili ostatní, tak to ne. Aby se bavili na můj účet? No, to a vůbec. Koví? Ne. Nic? Ne. Překazíme svatbu, jo, přesně tak. Tak když už hraju o těch 5 mega, uh-huh. Tak proč se zahraju pořádě? Jo. No jasný. Přesně tak. Když kde, už, kde ta Nikola? Tak už. Kde ta Nikola? Ale zase bez tak Češe někde maluje. Já ti udělám show. Já si myslím, že by ti pomohla Evička s tím malováním. No, a účest ona je hodná. Ona tě teď učíše hezky. Pojďme za Evou. Ona je ta kosmetička, dobré. Aby to sakne. Jsi hezký ženich, čeče. Ženich. Evičko? Evičko, můžeme? Nebo? Ještě Evička. No, ne, teď už ne, teď už ona se obleče do svatební šatu z mesedu. Já to chci tak. Jo, ale aby to nebylo pro tebe jako... Ne, oni to ví, že to je hrané, že to je filmované. Já to chci udělat, napadlo se. Prosím tě, ty teď ostřehbí tě pomůžeš, učešem, ty pomůžeš od zmalovaním. Jo, a uděláte s ní krásnou nevěstu. Na jednu nevěstu, tam jsou dvoje šaty. Na jednu nevěstu. Ona tam taky byla oblečena ve svatební. No, nechceš namalovat tak jako Zdeňka, jako že se vdává štětka. Ne, jako nevěsta krásná. A nějaký účest. No, účest. Přines mi žehličku na vlasy, ať si to můžu vyžehlit, Kristovano. Ať vypadá taky dobře, táť. To bude mazec, ej. Jo, ne. Je to mazec lepné. Co? Jo, raní mrtvici. Tak ať mu raní. Dobře oči. A tak je to to? Je to hráno? Že jo? Máš mě venku, budu smí nápadní kušení, si budou myslet, že jsi z toho starého osla vzala. A mě nenamaluje jako jí. Dobře. No, to prosím tě, já jsem jí nemalovala. Ona se malovala sama. Mm-hmm, já vím. Jsi nemalovala ani jednou. Malovala nám narozeniny, pak tady udělala takový viláč, mm. Že to byla ostuda pro nás, pro všechny. Panečku. Takovou nevěstu by ani vodávající nevodal, jak si namalovat ty černý oči. Přebeba. To bude jak z báru. Já se na svatbu líčila jednou nebo dvakrát, ale teda... Ne, za 10 minut. Všimna tam babla, jak bude za dveřma. Jo, to je moje, ale. A já jí mám ty kališova, já mám tu svoji v obelně. Tu želičku, ty mám, prosím. Protože já s tom neumím, s tom jsem mi to by věděla, to je moc veliká. Ty chceš přinést svoji, Ježíš, ty seš...
Tak to umím cestit. Máš pudr, ty nemáš, ne? Nemám. Je. A co, co plánujete, nebo co? No, tady Božka si chce vzít taky toho kaká, stále, kaká stáleho. Ty? Svatý Míša, ty si vem. Počkej, fakt? No, jako blažena, ne? Ty vole, to bude mazec. Čekaj, blažena. Blažena. Teď budu blažena, jo? Blažena škopkojice. Dobře, oči, když jo. Já myslím, že to bude ještě velká paráda. Já si myslím, že to bude pořádná mela. Že si huby rozvíjej. To bude show. No. Myslím si, že večer pojete domů, že se tady pomládíme, že vás zase, že zase budete odejít. Toma se tady ještě to... To by byla sranda. Fouknu, jo, neletím se, zavřu oči a fouknu. No, ne, jak se tam na to šprní. No. Mesek si vymýšlí. Neotvírej ty dveře tak dokud. Jinej čátek. Ty si můžeš vzít jenom třeba tady tohle. Díky. Jo. Vyžehli, prosím. Jo, to se bych tě měl trošku vyžehat. Přinest? Božka? Co? Už tam půjdeš přinest? Nebo ne? To chci, aby oni to neviděli nějak. Nenápadně tu moskytýru a ty šaty. A oni ti budou asi veliký, ne? To nevadí. Ale to chci fakt nenápadně, víš? No. To to nevím jak. No, tak ona Romana zabaví. Ramona, ona je taky v pasti, ty jo. Blázen divoký. Privadu, jo, to je dobrý, ty. No, protože vidíš, že se tady z... Ty vás se pivo, třetí se směje, kurní, kde to mám. Udělej klad. Aby ti židi Zdenku ani nikam nevzali vodat s těma černýma oči. Vypadá, že jde rovnou z pařky. Čekám na signál. Tomas mi rozsypal ty šminky a rozsypal mi dvě stíny, že jo? Ale jsem starý kozel. Čeká, ti utrhne tady vám. Až to? Jenom pro dojem. Dobře? Prosím tě, teď se na obočí vyprdni, to nebo ani vidět venku. Koukej nějak na líčení. Já ji líčím, když něco počkej, dělám, tak to dělám pořád. Přemýšlím, já tady nemám spunky. Ale já tady mám máš ten příčesek, že jo? No, to by bylo možná dobrý. To bych ti, já bych ti tohleto jenom vyžehla, ono tam to je taky nějaký to, ne? To je právě kudrnatý. No, to je kudrnatý? Mm. No, tak já tam mám gumu. Vidíš, no, to je takový... Takový vankovaný. Vidíš? Kde je ta moskytýra? Vidíš, to je takový jakože... No, tak já ti natočím ty spoky. A to jsem měla ale včera, to nevadí. To je jedno, musíme tam stejně, tam bude ten závoj. Chápeš to? Jo. Dobře. Jak jsi s ním mohla 3 roky být, to nechal. Jsem ho měla ráda, no, prostě. No a ty jsi mi nedopověděla, co řekli tvé rodiče na to, jak jste mě tu nehodl na té motorce. No, jakože, no, nebyl z toho nadšený, mamka mám umdala. No, ono, kdyby někdo zmrzačil malém dítě, tak to by nebyl nadšený asi nikdo. To jo. Přemýšlím, jestli mám dát tu černou tušku nebo ne. Já jí dám šedivou asi. Šedou, ať to nemá tak výrazně. No. Jako Zdenku tu mi nevodali ani tam, kde včera Romana byla bordel mama. Já ještě jsi tě neviděla. No. Já mi tam drží, ať to není, a to není nápadný. Jo. Já nevím. Já fakt nevím. To bude nějaká show. Když už svatba. Ale když už je to show, tak
už je to jedno. No, já už jsem si připadala jak blázinci včera, když jste sem přišli, takže ono už to je jedno. Koukej nahoru. Počkej, já teď tebou musím asi možná... Koukej nahoru. Jsi měla tušku, víš, včera? Dneska jsem si dávala. Vymrkej se, jestli chceš. Říkáš mrká? Tak, kde to mám? Hlavně vlasy, vidíme, kolik máme času. Tak oni to vidějí, že tady něco montujeme, ne? No. OK, koukni na mě. No, vlasy. Teď mi řekni, co mám udělat teda. Mám ti natočit. Nemá si nejdřív nasadit ty šaty? No, nasaď si šaty. Počkej, kurde, jak se do toho leze. To taky svlíkne, už to nedá do původního stavu. No a mám i pod tím to černé. Ty pod tím nemáš pod prdu? Ne, protože ji tady nemám ještě. Vlíknul, ty. Počkej, opatrně. Jak to bude vypadat bez pod prdy? Jak je ten předek? No, protože záda to má hodně vykrojený, tyhle šaty. Jo? Kaž. Já si myslím, že bys to mohl mít bez pod prdy. Jdi do toho ruce, zkus do toho dát ruce. Prd a ořech má vykrojený, ty. Je to dobrý? Jo, počkej. Aha, já jsem myslela, že to má zady. Jo, To je zapný. Máš velký kozy. To zapne. No to nezapne. Počkej, do toho jí dostanem. Zapínej. Zabiješ jí. Ne, to vydržím tu chvíli. To nezapnu, pojď, kdybych se pokákla. Dělej, tak to držte. Hej, počkej. Ty tam zichrajsku, tam jenom zichrajsku. Zazichruj to. To fakt nezapnu, to si ne. Prdavu. Máš velký prsa. No, takhle to zazichruj. Tady je jedno, že tam bude to černý. To je stejně jedno. Prostě já, to akorát. No a teďka, kde máš ty vlasy? No ne, no tak co tam s tím uděláš? Nic. Nic. A tam až tam jde třeba jako schovat? Jak jsi to měla včera? Jsi to měla nějak na to, ne? No, měla jsem takovou tu bouličku. Hej, ona to půjde. Počkej. Půjde? No, ty zabiješ. Ne, nebude to. Protože tam máš na zapomně. Počkej, tak jeď a já jedu. Ty to nevydrž. Tak a pojď. No, to. Dejchej. Ty vole, jak já se udusím. To zvládneš. Je to dobrý? Chudák, hele, to už je hotová teď. Prosím tě, tak já budu dělat rychle, jo? Ty vole. Jak jsi to měla? To jsem měla s tou gumičkou, nebo jak? Prosím vás, já se z vás blázním. No, teď kým to vypadáš. To je dobrý. Kdybyš tam se všim všudy? Kde je zase ta moskytiéra? Kde jsi to noho? Já bych to udělala nějak? No, to bude mít stejně určitě málo. Ale prd a ořek. Co pan dolů má? Koukej se tam. Nedá mi příčesek? Ty vlasy jsou hrozný, jako takový umělý a vypadá to divně. Já bych ji nechala takhle, normálně, v klidu, když ona je staje, ta je umělá, že se mi z toho chce zvracet.
funguje. Já bych nemohla, kdyby si spletl to, kdyby si spletl nevěstry. To zde nepozná podle důvodu. Ale co myslíš, bude to, že to nebude držet? Jsi fix, hino, hergot, laudon, on nebude držet. Už taky kurník šopan. A tak tam dej gumičku. To bude vypadat blbě. To já vím. No, nebo máš nějakou... Ne, já potřebuji skřipec, víš, skřipec. Skřipec, a tenhle ta přiblblá moskytiéra, no to je teda něco. No to nemůžu nechat. To zvládneš. Jo, si mě neprne břicho. Ne, to zvládnu. Hodně to tlačí. Kdyby čo blbě, tak mi to z toho jindám, já myslím, že nám to jenom dalo. Bu. Ještě leskne a ty jí tam namazujeme. Já jsem jí dala. Už jí dala? Jaký ten červený zmíní? Nebo ten růžový? Ten růžový. Kolikátku máš, no? Ty máš malou, víš? 36. Ne. Ty máš kolikátku? 41. Niky, ty máš 39, to je taky lepší. Romana má malý, jenže tady má na potok. Má jen to červený. Tak to může mít to červený. No. To nevadí. Abych na ně nedejchnul. Jsou dobrý tyhle ty krémy. Až na to, že jsem se jistě mazala nemědlo. Nemám jí to kdo mazat. Moje půzlátka, otevře ty rádka. No, to nevím, jestli... Chcete, že to nedrží. Nedrží? Tohle. Ne, ono tomu nespadne, ono je to tam omotané. A ty musíš přípec držet tvoje vlasy, ale ty no, musíš... Ale to musíte první přijít asi, ne? No počkej, ty to máš takhle, takhle to měj. Měj to takhle po stranu. Takhle vpředu, jo? Jo, protože ona to má na jednu stranu, takže tak to neměj. A takhle, když budeš mít ty vlasy takhle přes ten závoj, tak je to dobrý. A takhle, takhle to budeš mít. Takhle. No, a potom to odložíš a zůstane ti to takhle a ty vlasy budou vypadat furt takhle, víš? Jo, že to budeš mít na tom. No, hlavně jsem říkala, že si budeš hlit vlasy. To mi nesežerou ani náhodou. Čekej. Smradíme. Tady jenom maluji zubák a táhnu. Takže já to mám asi počkat, co? Počkej se, kam chceš. Do školy na poradu, kdyby náhodou. Kdyby náhodou? Je, to bude flek. Ono se počuráš, Kristóna. Ale třeba na poradu do školy, kde máš port. A jo. Vím, že mluvím. Promiň, já ti neviděla. Dobrý. Sabino, port? Ano. Už ho instaluju. Ty hoboši. Počkej, nedávej si to, já ti to udělám jinak. Dám ti to takhle, jo. Drž si to tady. Mirka napomíná.
Drží to? A ty Vogo, musíš nám hrát. Nestačilo jít ani na ten záchod. Já jsem taky nebyla. Já řeknu, že ty nejdeš. Jo? Holky, řekneme, že se přemýjde, že si ji nechce. Jsi jenom se dojvečula, ne, věď? Vykouk. Jo, jsi vykouk. Tak to bude s prněnou si přijít. Jo, jsi tady. Třeba ty to hrát všichni. Blaženo. Je, já budu jít vyžený. Co sem lezeš, páprdo? No, je to v pytli zase. Už je tam. On je opravdu blbej, až to není možný. Ty, kdo ho sem pustil, ty vole? Nevím. Pardon. No. To se není pravda. Páprda zvědavý starý. Dětku odpal. No, tak to je super. Jak se jmeš, Vladka? Toho rozštípneš, to dostaneš. Jako jsem napadlo jít. Nevím, protože je zvědavý jak starý Whitinger. Ty jo. To je hezký. Whitinger. Když si myslíš, že bude mít dvě ženy, tak to teda nebude. Ach jo. To víš jo. Už je tak trapnej. Ono za chvilku nebude chtít ani ta jedna. Víš, jak já to vím, že nebude chtít. Jen co vyleze ven. Vždyť to je jasný. Co jsem blbá nebo mladá? Krista pána, já mám těch pět chlupů taky už zmoklých, jak ta slepice. Nic, táhnu ven, přijdu pro tebe. Nebo někdo. Už jdem? Teď jdi pod Baldachín se Světkem. Mě tam přijde. Já to mám jít, no, tam běž, no. Baldachín je co? Vidíte, kdo zvedá Baldachín? Já musím Vláďa a Vlado. Ne, to až na hostině, Vlado. To stačí až potom. Běž to držet vy dva. Baldachín, kde stojí nevěsta se Světkem a... Vláďo, běž to držet. Jsi tady jedinej chlap volný. Já se chci přezout. Jsi cigánka. Já jsem cigánka, já vás tam Židáci, jinak se koleno vrtí, tak... Já jsem jeptiška. Jsem křesťanka. Co oni tak tam dělají? Tak pojďte, obráceně, jo? Zapalte ty svíce! Kde je ten ta duchna s těma prstenama? Zapalte ty svíce! Kde je ta duchna s těma prstínkama, Niky? To ve pokoji. To, kde mě bude obcházet? Tím. Co? Pod tím, jo. Takže tam musím přijít, aby mě obešla. Kde nevěsty, to je luxus. Prosím tě, můžu jít dovnitř? Já jsem tady nositel Nobelovy ceny. Slyště. Prstinky si myslím, že jsou normálně i má za sebou ten. Ježiši. Jo. No. Můžeš klidně říct. Co tady mám dělat? Ne, tady nejde nic udělat normálně. Nejde, no.
To jsi zjistila až teď, a už to je měsíc a 14 dní. Kdy máš šátek? Musím ho mít. Nemůžeš jít na svatbu s vlasama. Makecej, fakt. Ten jeden k noci nehoří, no. Jak chceš? Patrně. Pěšení z ruky, z kávové sedliny. Ty fakt bys mohla. Pěším. Teď ho mi řekni pro toho dopisu, co tam mám přesně dělat. Dopis má Nikola. No, tak si ho vem k sobě, ne? Já vím jak, ale co jako se ode mě čeká, že ho dělám. Něco si vymyslí. Jo, dobře, to mi jde, ne, kdybych si něco vymyslí. Až se začneš mluvit, tak jak jdeš. Hajme lachač, nechajte ji a tady takovýhle něco. Tady máš smlouvu. Svíčky hořej. A můžeš třeba říct, co mám udělat? Zašli se mu ty svatební obřadny, přivede tančí a zpívají si provod přátela svatebních hostů, přivede ženícha k nevěstě. Musíte zpívat u toho a tančit! Když si ženích uvěří, že to je to ta, kterou si zvolil, zakryje nevěstě závojem tvář. No? Ženích pak navlékne nevěstě prsten, ukazovaček jí dá napít vína, které nejprve požehná ramín. Já musím požehnat víno. Nevěstě je pak přečte na svatební smlouvu. Hava, nagila, hava, nagila, hava, nagila, bele, hava. Sedmkrát, jo? Pěkně si to počítej. Ženík by měl přikryt tvář potom, ne, nevěstě? Tam má si jo. Mít přikrytou, už by měla mít. Ne, on ne, má ne já ji přikrytám. On ji přikrývá tvář. Už to bylo sedmkrát, neudělej to víckrát, paní. Stačno teda ještě. Je ještě plyn v té lampě. Nevím, proč to. Už to bylo sedmkrát, takže přikryje věci tvář ženichu. Ujistí si, že to je ona. To je plamenu, ne? Ty jsi vybral. To neví. A pak jí zakryješ. Jsem Zdenička Sošková. Z Karlovy Známé. Ženich pak navlékne. Tak ženich pak navlékne prsten nevěstě. Na ukazováček. Ale ona se má napít vína, ne? Ne, až potom. Kde máš, máš kafrát? Až potom. No tak něco říkej. Ašala somora komora, kora sobora komora. Ša, ne, vždycky se dává tady, jsi normálně. Na ukazováček, napíšte si dopis. Ašala koso sora komora, makaro komora sodoma. Tak musím požehnat víno, že? Ano. Vy toho budete pít? Tak, požehnáme víno. No prosím. Pane, prosím, požehnej toto víno dvou svatebčanům. Vyzrali jste. Nechal jste jít na vaší svatbě. Požehnej toto víno, pane. A žehnám, žehnám, odehnávám zlé duchy, pane. Děkuji. Požehnáme víno. A já nic zase. No a co teď? Svatební smlouva. Jo, teď smlouvu přečím. Já slyším smlouvu, mám přečím. Ne, ty jsi ty, ne! Ne, ti říkám! Když to nebyla smlouva. Už je pozdě, už jsme udali. Tak si ho mám, kdy ho chceš! Už má prstínky. No hádejte se, ne, pořádně, já ne. Udělejte nějaké rošambo, nežadnou srandu. Jo, ty mi pomoj! Jo, jo, pomoj, pomoj, pomoj. Tak pojďte se, ta která z vás tady bude stát, která z vás ho chce? Oni chtějí obě, Frej. Já! A proč? A proč? Vypadá to hezky. Proč?
No proč? No. Protože ti mám ráda, Tomášku. No a to musíš ale milovat. Ale já ho mám taky ráda, ráda Tomášku, víš? Ale ty jenom ráda, ale tak já ho miluju. Něco jiného. To je sice pravda, ale já už jsem si vybral. Ty ne. Ty prostě ne. prostě ne. Ale jo. Ty do koho jdeš? Do něho. No, tak se uklidně ne. no. Já jsem maximálně klidná, viď? Já vím, co chce. ty víš, co chce. Ty ho znáš? Neznám. No tak vidíš. Ty to můžeš. Já ho znám jenom měsíc. No prostě si to nemáš. To je násilí. To je použití násilí. To já nepřipouštím toto. No já nemůžu odát jako já ti dám věno. Ne? Já ti dám věno a jí si vemu. Okay? Nebudeš si brát ji. Jak to? Já čekám na to. A ty si čekaj třeba jak dlouho chceš. Prostě ho mít nebudeš. No tak já nevím. Nebudeš. A budu? Ale budeš. A budu? Tak já si vás vezmu obě. Co je na to? Jenom jedna. Jenom a teď jednu. Si vyber. Já už to taky nebaví. Tak já si vás teda... Počkej. Tak moment, kam jdeš? Kam jdeš, Zora? Já si vás rozpočítám. Tak, NTBI, dva špalí. A my se smějete mě, ale co? Robeček mu kopali a ten malej neplakal, protože se pokakal. Ne, to ne. Ne, vyšlo to na tebe. Vezme starého paprdu a to jsem já. Ne, vezmu si ho já. Já už jsem si vybral. Kterou si mám vzít? Obě jsou pěkný, což... A ty prosím tě, do toho ani nemluv. Obě jsou hezký. Obě jsou pěkný, no. Možná bych se mohl rozhodnout podle výše věna. Třeba by bylo lepší, kdyby se tady neženil. Co máte, holky? Já nic nemám. Já mám miliony. No, tak ale já chci tu bez peněz. Já chci tu bez peněz. Tak už... No, prostě ne. Tak už se uklíď. Tam já se mám uklízet. Řekni nám tu smlouvu, dej mi ruku. No pokud dáš mi ruku? Ženichu vzít. Dáš mi ruku? Pokud po dvě moment, já vám řeknu teďka smlouvu. Pokud si chceš, tak si budeš muset jít obě dvě. No to ne. No ne, to tak nejde. Jako. Ale má peníze, tak uděláme hromadnou svatbu. Já chci chudou. No jednou. No že tě zajímají peníze. Já chci chudou. Ale žádný chudou. Ty máš moc peněz, já chci chudou. Nic. Ale my se máme prát, ne vy. Nic nebude. Tak konec legrace. Tak se vezmeme všichni tři. Ne, sem, to já nehraju. Všichni tři. Ty práva, ať to máme za sebou. Ale tak to děláš právo vypovídat i nevypovídat ve své ženy z Deny. Já bych to ukončil politěm a je to ne. Jo. Tak, takže to, co máte i nemáte, je moje. Děkuji. My už jsme se vzali, takže pozdě. Ale jsem ti nenasadila prstínek. To tam nepíšou. To se nedělá, ty frajer. Takže všeobecné veselí. Veselme se, množme se. Hurá. Průvod. Kde to schle, a kde je? Musíš rozčávat. Hele, ale ty jsi... Poslouchej, ale ty jsi ty smlouvy pěkně odflákla, jako. Takhle mi ne... Ona neví, co zjistí. Já jsem šťastná, já jsem spokojená. Ty po mně nic nechceš, ne? Já. Já jsem trošku slepej. No, dělej.
In Mein einziger Frage in mein Já bych udělal, že se zvedám sám. Ta židla je těžká, ne? Tak radši to. Já ho nezvednu.
Takže to nevážím. Já jeho taky nezvednu. A počkej, já Evo, ty máš záda high coach. Já si tam sednu a zvedněte mě. A to by to už neuškodilo. Chodíte bez židlo, ne? Je to lehčí. Ne, se židlí, ne? Tak jdeme jenom... Tři, dva, jedna, hop, hop. Já to nedám za hlavu. Já to nedám. A ještě tady máme jednu nevěstu, pojďte. Pojď, sedni si, Sabčo, sedni si, nebudeme tak dobře. Romča tě zvedne sama. Přiši, nezvedne si. Zapomněl. Nebudu. Druhá nevěsta se nezvedne. Druhá nevěsta se zvedne. Tři, dva, jedna, teď. Ježiši, třeba křivo. Tak, dobrý, nespadneš. Jak se cítíš? Cítíš se jako nevěsta? A jdeme dolů. Nej, ženicha už se zvednou. Ne, to zvedne sám. Jo. Tak nyní předávám jich jako ohnát, ten se nezvedá. Myslím, abyste si stoupili svatebčané. Teda vy, já už jim co dám za dar. Tam, aby se svatebčané přijde. Kde to bylo? Od Kaťka. Kde to bylo? Od Kaťka. Proč jim má? Já už jim co i řeknu. Tak si vlastně tam je větší teplo. Co mu neseš, kyselý okurky? Jako první vám předává otec dar a tady tohle je kapesník a je to na to, až budete spolu brečet, to není šek? Tak se navzájem usušte. Dobrý, tak se navzájem usušte, budete ho potřebovat. Šek? Prosím. To já vám dávám tady tak čočku a až tady budete stát po druhé, tak nervózní nebudete. Nebudete. Která nosí údajně peníze, tak aby vy jste měli peníze. Ať vám to dlouho vydrží. Děkujeme. A co mi pogratulujete? To nesuší tě. Třeba hodně štěstí. Ale možná akorát hodně štěstí. Ale mě, s ním, abych to vydržela. Ale mě, s ním, abych to vydržela. No, to je dobré, že? Nemůžu říct, že líbám. Ne, jestli chceš výlou, tak to najdu. Já pro vás mám tady kamení, se sbíraný přímo nahoře Sinai. Tak to je ale rád. Děkujeme. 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 Trochu zmíru. Poště. Máš tak já vám nesu toaletní papír vyšívaný, aby až jenom vrutí to vyšívaný toaletní papír, aby jste se mohli vzájemně vyšívat. Ježiš, tak a to se bude hodit. To se bude hodit, děkujeme. Já jsem chazácký žít z podkarpatské Rusy. A jedna hlava, kde jsem machaj dělal, kde jsem dělal, kde jsem dělal, kde jsem dělal, kde jsem dělal. Sinai? Ano. Děkujeme. Desatero. Děkujeme. Děkujeme. Tak tady máte ode mě pro oba, že den budete chtít zabít, ať máte čím. To je krásný. Děkujeme. Přímým úderem do hlavy, doporučuji. Děkujeme. Já jsem vám přinesla něco od domácnosti. Ježiš, ale to se bude hodit. No určitě. Že to je pro tebe. Krásné, nech si to už. A já bych to hodil se dvou, ať si dělej pořádky hned. Gratuluju. Jo, děkuji. Kecali, já nemohla spát. Já ty si dostala počítání. Máme ráda noc v Ložnici. No, krátě, pán. Vybral jsi teda Španělá. My taky. A pozor, tady musím zamíst. To tady totiž bordel. Prosím, paní Kastelová. Ježišmarja. Ale není paní Kastelová, víte, co to je? Kastelo. To je paní Tomasová. Paní, jednu paní Vladovou tu máme a tady máme paní Tomasovou. Tak my vám chceme poděkovat za zácné dary a za přání. A to toho vážíme. Doufejme, že budeme šťastní. A teď se veselme a bavme se. Hurá! A jedeme bomby! Jdeme bomby! Pojedeme bomby! A pojedeme bomby! Jo. Snad jo. Taky bašale. Co když jsme opravdu vážně ozdali? Bašale? Jo. Ne, ty prostě jsou jsme kdy dneska musím být co nejblíž. U každého, co řekne, že jsi být nejblíž u mě, abych to všechno slyšel. Ale tohle byla moje lecí, že jsem moje taky. Ale o ruku už mě požádal někdo jiný. To je hrozná hudba. Vidíš, ale já jsem první, který si tě vzal. To bude celý večer. Je to přijde jako cigánská hudba, sorry. Já myslím, že půjdu brzo spát. Co ty cikáni tady u lampy? Věří ze všeho a všechno! Ze všeho a všechno! Měl přijít alkohol. Věří! Má si šťastný. Já jsem si šťastný. Nejste mi slyšela pionýrka! Já vám to zkoučím!
Žena v domácnosti, cigánka. Ale já jsem tupek. Ale stejně na nás kouří, tady není a tady kvíra není. Tak si dáme nový vám. Co? Svínem. Manželství, nevím, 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 nevím,
Kámoši, se nastereš všude. A říkám, ne. Mám ale hezký kušišiny. Ten pravej. A nejsem ještě mladej na ženění. Co ty, ale já. Páprdo. Doufám, že máš aspoň hodně peněz, když jsem si tě vzala. Hej. Já doufám, že ty máš peníze nějaký. Taky ne. 50. A jo? Ne, ty jsem si schovala pro štěstí. Jdem si sednout ke svatební hostině, pojď. Jaké hostině, když nemáme jídlo? Přinesu. Vem nějaký cigarety. Já tlesknu a oni donesu. Vem nějaký cigarety, ne? Já pak skočím. Tak to bychom měli sedět, Tomáši, tady je teplo. Ale manžel sedí vpravo. Jsem na tebe hrdá. Si dej pozadeček. Ne, protože jsem na tebe hrdá. Na zdravíčko. Na hrdost. Tak zdraví všichni kamarády, zuzená paní, no. Já vás taky zdravím všichni. A pijte, co hrdlo ráčí, a jeste, co hrdlo ráčí. A prosím tě, Ryšo, nezlob se, že jsem si ho vzala. Já se o ní postarám, Ryšo, neboj. A už nebudu kulit očima. Na důkaz, že ji miluju, jí dám pusinku. Viděl jsi, ta byla z lásky, Ryšo. Já zdravím. Marketku, Kristinku, Ryšu, Martinku, Martu, Radka, Ráďu, Zdenču, Gabču, Simču, Laurinku, Julinku, Martina, na koho zapomenu, Míšu, Anetku, Honzika, to všechny, no. Babičku, Zuzanku, koho jsem... Já to nebudu vyjmenovávat, já zdravím všechny, co mě mají rádi. Ne, já zdravím všechny, co miluju, ale já jsem nevdala z lásky. Já jsem se taky dával, ženil pro peníze, no. On se myslí, že nějaký mám, ale já žádný nemám. Já jsem z toho nejlepšího rodu. Protože Stouškovi jsou nejlepší. Viď? Tak teď už musí být, no. Ale teď už jste Kastelo. Ne, já budu Soušková. Zdena Kastelo Soušková. Já si to změním. To se tak teď dělá. Zdena Soušková Kastelo. A je to. Ne. Já teď budu pární Kastelo a pak zase si dám Soušková. Tak, souhlasím. Soušková je víc umělecký, že jo? To jo, to zní líp.
kvůli stroblesku. Ježiš, aha. V novinách. Dneska v novinách. Soužkové kastelo. Já doufám, že jsi tě fakt nevzala opravdu. Vypadalo to, že to je opravdu? Ne, není. Já jsem... Hele, jídlo pití. Já jsem pochtěná. Hurá! Hurá! Já jsem tak unavený, že bych šel nějaký spát hned. Ale dneska máme svoji první manželskou noc. Já chci dále zůstat pana neposkvrněná. Co? Že jsi hodně holka. Myslím, že bude ráda, že tady. Jo, je. Je to taky pro ní šance. Ty víš, že jo. Eru, nech byla skru. A dělím se vrátit tak hlavně. To se nezvládá. Dobrá, dobrá. Eru, všichni dobrá. Ne, prostě dobrá. Všichni mají chlast a jsou to úplně podělené. No. No tak to mě... Můžeš se nějaký sušenky? Ale já jsem takovej... Něco? To bylo na to zpovídání. Ukáž vám nouzové východy, ty jsou. Vepředu, směrem dopředu. A stejně ti nedám. A vzadu, směrem dozadu. Další nouzové východy se nachází po levé a po pravé straně. Kdyby dostali nějaké komplikace, vypadne vám se hora na srpeplirová maska a nasadíte gumičku za tady. Ale kde má lufr, ale jako... I pokud by jste se ocitla i s letadlem ve vodě, posedačkami jsou záchranné vesty, nasadíte na hlavu, zatáhnete za šírku, nafoukne se a můžete už potom plavat. No, děkujeme. Já jsem se dneska uviděl, tak padnu za vás dvě půl hodiny. Se mnou to budeš mít jeden druhý postel. Se mnou se mě dělat, co chceš. Žádná šmátračka nebude. Šmátračku už máme dávno za sebou. Popojedeme trošku. Nepopojedeme. Tenča se totiž nenechá. Tenča nedá jenom tak někomu. I když jsem si ho vzala, to neznamená, že mu dám. Da. Já jsem totiž dáma na úrovni. Veď? Každopádně. Slyšel mi vítěm závoj. No. Růžo, kde máš bousy? Kde máš bousy? Já si ho dám. Obchodovská. Du sehnischen Kaktien, noch mit Tränen, die Liebe, die Beste, die geendet sind, der Fahrsatz, der für mich nicht klären. Das Leben wird sein schwer, ich weiß nur um die, aber anders kann es scheinlich sein, als schon die Welt am Ende, bis schon hab ich keine. Já jsem asi udělala chybu. Jak to? Co jsem si tě vzala? Jak to? Já nevím. Je to brzy, abych začínala pochybovat? No docela jo. Ale já pochybuji. Byl či nebyl tento skutek dobrou volbou? Co naděláš, jsi moje? Ne, jsem šťastná. Tady hrozný vedro. Jsi šťastná. Je dobře. Já jsem taky šťastný. My jsme ve vile.
jsi zase vino. To bude dobrý. Tomášku, to bude dobrý. To bude dobrý. Tomáš do zpovědnice. No, to jsem dobrý. Nechtěla. Promiň. Budou křtiny, no. No to nebudou. No to budou. Vám, že se neutěhotnila venku, Zdení. Jsem v tom. Já si tež myslím, vypadáš tak. Si dělám srandu. Co? Můj 16. Musí být výjimečnej. 16. Musí být výjimečnej. A on je tvůj 16. chlap, Tomáš? Jako na to 16. Musí být výjimečnej. Teď tě nechápu, o čem mluvíš? 16. chlap posteli. Je výjimečnej. Musí být výjimečnej. Máš opravdu výjimečného chlapa. Musí být hezký. Musí mě přitahovat. Musím se zamilovat. Já se... Ne. Ten 16. No. Bude to zajímavý. A ty jsi zamilovaná? Jsi opravdu zamilovaná? Růžo, já mám ráda Tomase, ale nevím, jak to bude. To nevíme nikdo. Je jiný svět tady a je jiný svět venku. Je to náročný. Náročnější, než to bylo předtím, že? Je to náročný, no. Jako, víš co, prostě nejtěžší je to, nebo bylo, teď už ne, ale nejtěžší bylo to, když jsem vypadla v duelu a já jsem byla sama. Já tady byla s ním měsíc, každý den, my byli furt spolu, že jo. A najednou jsem vypadla, bylo to hodně těžké, no. Můj nejlepší kamarád byl alkohol. Já bych to nedala. Jdeš pít? Rušo, jdeš pít? Nevím, jestli bych měla po včerejšku, víš. Máš sklínku? Chceš? No, dej mi sklínku, ale já si dám asi jenom málo. Já si dám asi s džusem. A jenom trošku asi. Nevím, jestli mi to spraví, co mi to udělá. Dneska nemám vůbec chuť, no. Já se dám jenom trošku. Protřeb to. Měla zajít pro let. Cože? Měla zajít pro let. Tady není? Když to funguje, ale by se to nezaprvé. Nesu let. Hele, mě to upadlo z toho náramku. No to já nevím. Normálně, já to vím. Musíš se dobře vdát, abys měla novej. Ano. A vy se máte dobře? Tak ta svatba je taková prazvláštní. To se to taky líbí, já jsem koukal na ten svícen, jak to teče právě. Jo, to kapalo, nic to kapalo, no. Šmuk. A je to dobrý. Hele, jak ty svíčky rychle schořely, ne? Já už jsem nevěděl, že někdo přišel. Teda ne, ale jako mě se vždycky líbí, jak je to nějaká
kartka, nevím jaká, a je tady napsáno finest quality. Finest quality. Quality. Chceš moje víno? Přišlo rumelská. Jo. Němec. Jak by vypadala svatba v Tolku? Kde je ta naše nevěsta? Kde je Sapča, nevíte? Spovědnici. Jedno je moje, jedno je z Němičky. Dejte si led a dejte si, jdete se zašema o led a dejte si vodku, my zase v led, jo? Tady mám asi skleničku. Jak je to rád? Tak nevím, jestli berme sklenička. Slabý, jo. A i kdyby nebyla moja, nalej mi. Ano. Tak si mi. To jste asi. Dějím na oči. Ne, já jsem si přines. Multiťák. Kde je ta? Tam. Já nevím, kde jsem ho nechal. Vlevo. A jedno víno je moje. Tohle. Myslím, že to moje. Ráno dáme tam fresh. Ale zase on bude zítra asi ten mexický den, tak by to chtěl nechat ty pomeranče, protože už mexický. Přijde pekelo. Jak jsi na to, že bude mexický den, jste si ho objednali? Ne, protože přišli ty. Tortily? No. Ale to chtěl Vladko k obědu? Jo. Udělat tortily, to nebude mexický. A jestli bude, tak já tě jenom přijde na poču do nákupu ty co je nějaký kokosový pití, která kakula. A kdyby jsme měli pít tekilu, tak nám pošlo zvlášť tekilu a pomeranče. Kaktusový pití nějaký Mexiko? Něco z kaktusu taky určitě existuje. Já mám hrozně ráda kaktusový džus. To existuje? No jestli. To je limetka a jabko, ne? Ne, kaktus. No, ale to trošku limetky a jabko. Ale hrozně mi chutnal ten nanuk. Jak nalze byly ty praskačky, které tě bouchaly v kusy. Jo, čekal jsi, že bys měl taky svůj že bys měl tohle dvě ženské prasky. Jo, tady tohle, to jsem úplně miliardu nanuků. Každý den jsem si dal svůj. Nevidím, že si to užíváš. Já jsem to nikdy moc nevěděla. Já jsem si to zase jako chutnal, co to nečí, ale pak už. Pojď k nám. Myslím, že je zajímavé, že si stojíš při toho kvůli. Jsi zase smutná? No tak, že jsi taková stará bába, může rozumět s tak mladou hůlkou, ne? Není to furt říká. Můžeš pít, abych že tančím jak 50 letá ženská, vypadám jak 50 letá ženská. Zdraví, na to tvoje své sníči nebudu. Lep? Není asi co. Já ho dám vyrobit tady. Tak dva nějaký jenom. Nebo tři. To stačí. Dva já. Já ale moc nebyl. Co? Už jsem domyslela i lek. Lek? Já jí ho tam dám. Jsem říkal, že bude pijavá. Co? Jsem říkal, že bude pijavá dneska. No, to nějak zvlášť, máme tři flašky. Já myslím, že to se nikdo neopije ani. Z čeho? Když máme tři flašky. Honzik to si, ne. No, Honza jo. Ale na mě to nejde poznat, že jsem opilé. Dneska piješ ty. Já tě hlídám. A zase si hlídám. Já jsem tě viděl, jak jsi včera dál tu věc. Urval si kolečko. Ale opravil jsem ho. A tak nic, no. Tady máš za to light. Počkej, fakt se tam budeš mít. Ani light? Jo. Ale já mám víno. Jenomže lidi, já když piju, tak já jsem fakt nezvladatelná. Tak co? Když piju, jsi nezvladatelná. To mě můžete říkat, co chcete, a já jsem vždycky byla z postele. Jo. No tak to musíš pít. Ne, jako tak v tom, v rámci.
Kolik let dneska je? 9 prej. Skoro za 2 měsíce máme narozeniny. A to bude mega party. Jdeme spolu slavit? No. Určitě. Jdeme budeme slavit spolu s Honzíkem, on má 10.11. A kde? Musíte být doma na stejném místě, že? Tady ne. To jo. Já jsem normálně spokojená. Já jsem spokojená sama za sebou. Já taky. Jsem spokojená. Jsem to dokázala. Hele, to nemám to blbě. Bože, mě se ne, fakt, jako jsi silnější, než se zdáš. Jsem ráda, protože jsem v klidu. Že to beru prostě jako hru, že to neberu vážně vůbec. Nebo myslím, že víš co. Pravdu. Tak na zdraví. A na to tvoje své simči nebudu. Jo, šoupujeme. Co se na to žádá? Byla jsem se zpovídat ze svých hřichů. Tam to je to moje pití růž, jo? Tady máš pití. Ne, tam jsem si nalila do té sklínky. No, tak jsem dělal já. No, a led? Já chtěla led, víš? Já mám člověk tam led ještě? Já nevím, kde je led. Počkej, já jsem ho donesla tam. Já si toto mám jenom tady z té sklínky, jestli nevadí. Tady máme sedět, ne? Tady je teplej. Je mokrý. Já chci tady. Tak jsme domluvený teda. Já si počítám. A pořád ale bohy nemám, ale můžu si připálit tady no. Moří Romče. OK. A to bude hrozná pachanky. Okay. Mám nic říkla, že jsi šťastná. Ty jsi vzala, já to ještě bych nebyla, ale babičku asi nemusím. Je to ten králíček. Gramofon, kruci, kruci. Co jsou ten výnos teda? Nedám? Je to možný. Co tam mluvíš? Jsem tady asi tak přibrala, že se mi ty kalhotky furt zařezal. Ne, ale jako to už jsou třetí kalhotky, které se mi opravdu zařezávají a nikdy se mi nezařezávaly. To je voda. Voda. A nebo je to tím, že já doma moc nenosím sukně. Ani šaty, spíš jenom kalhoty. A v těch to drží. A nenosím kalhotky. Kam nenosíš vůbec kalhotky? Nosím. Tam v tom není zima. Nás hřeje mládí. A láska. Ty stará breco. Jo, stará, je stará raškva. Jak se to říká dneska? Stará kau. To mi Lucka normálně na tvrdo řekla. A pravdě. Ona nadávala Vladovi, ale to bylo takhle grasivní. Ale je drsná. Tohle. A u toho furt žepovala. No. A on vždycky něco řekl, ona mu zase nadávala a zase si dávala. No proč to řekla tobě? No a já. Ale Lucko, přestaň. No, ale ze srandy, já jsem se smála a ona. Ty stará král. No a Evi je u toho řekla. Ale jen tak, to bude na tvrdo. Ona je vstá. A já mám ráda. No jo. To nebude. Ale že má takový den někdy jako svak. Já jsem se teda tlemila nehorázně. Bylo to skvělý. No. Chceš podat víno? Tak
Ježí, kdyby se aspoň jednou odvázal, tak... Vlado, dáš si víno s námi? Já bych chtěl tančit. A nechceš víno? Tak jo, ale s tím kolovým nápojem. Stačí! Až, prosím tě, tohle pijou, kde se tam ani děti. To jsou tyhle ty děti, jo. Ty to tam ani nehodí, no. To máš kolu z příchutí ryby, rybízu. Vodku. Ještě jednou. No. Jsi mě nestihla, nebo já tebe. Ty vole, se lekla. Tak už jste svoji. Kec. Už nemůžeš blbnout. Žádná Arinka. Já bych tohle ze sebe nedělala. Jak žádná Arinka. No jako Lucka. I nevinná věc může člověku ublížit a ovlivnit jeho chování. To bylo ale úplně nevinný. A jak můžeš žálit na někoho, kdo máš jenom ráda? Zajímavé. To jsem ještě neslyšel. Tak já se říkám, že tě mám ráda. Třeba si to nepřipouštím. Já už nechci. Po tom, co bylo, já už nechci. Já jsem tě neviděla ve sně, já jsem tě viděla jako vidinu. Chápeš to? Když nespíš a vidíš nevěstu. A já jsem cítila, že nevěsta bude nevěla. A že si budu mít spojitost. To máš jak s těma policajtama. Ty se v tu noc zdálo o policajtech. Ty se v tu noc zdálo o policajtech a o tom, jak se Láďa vyslíká do náha. A ráno přijeli policajti. A Láďa se zdyknul. Co je dneska hledem? Středa? Si musíme pamatovat na tu svatbu. Zítra mi zvažuje. Já mám takový zmatek v hlavě. Ale potkali jsme se v nešťastný rovně, co jsi zpřiná. A jo. Nedomíkavost víc, co já vím. Zu Hause. Ich bin in allen Poren, auch wenn ich hier zu Hause bin. Ich fühle mich nicht zu Hause, zu Hause, zu Hause. Ich hab in mir nicht mehr so viel Zeit. Nevadí, co jen tě nedám. Asi, já nevím, jak to mám vyřešit. Ona se cítí se mnou dobře, Sabina, ne? Ona nechce být v té ložnici, jenže když tam jste vy dva, tak jim to zase vadí, protože si budete povídat zase až do rána. Cože? Že nevím, jak to mám vyřešit, protože Savča se tam necítí v té ložnici, víš? Které? No s nima, tak ona ještě s nima nemůže. Ale ona chce být se mnou a chce být se mnou ve velké ložnici, jo? No však jo? Ale jí zase bude vadit to, že se budete bavit pořád. No Roučo, my dneska budeme spát brzo, já jsem uravená. Jo. Jo. My půjdeme, řekneme si tři věci a jdeme spát. Jo. Fakt jo, jdeme spát prostě. A řekla, že se mu cítí dobře a já taky jako, já jsem ráda, že mám to někoho tady konečně. Ale to máš, je to silná holka, je dobrá, jo, je dobrá. Ona to dává úplně, já bych to... Ale jí to mrzí, to mrzí. Ale jasný, že jí to mrzí, ale dobrá, ale víš, co je to pro ně šance, Romče. Je to pro ně šance. A ona je hezká holka, ona je zajímavá. Cože je hezká? Strašně zajímavá. A ona je hlavně hodná, víš? To je to důležité. Ona je fakt hodná, nemal. Abyš Tomáši nelitoval ještě. Pevně rozhodnu. Já si myslím, že tam budete mát teď těžké obě dvě. Já jsem je už jako sokyně jednou taky byla, rozumím, že víš, co to je. A dívat se na to, že to těžké i pro tebe, tak je to těžké pro ní. Pro ní je to těžší. Ona o tebe přišla, ty ho máš. Nemám. Co když pátek vypadne? Tak mi řekni, chceš, abych si vzal Vlada, anebo abych se vrátil? Neřeknu ti, koho si máš říct, ale chtěla bych, abys byl Vlada. Že jsi dobrá volba. To neříkám. Já nebudu komentovat koho. Já ti nemůžu říct, kdo je dobrá volba, kdo není. Já nesmím. Ale... Budeš naštvaná, když vypadnu s Vladem?
Já nechám, Tomáše, já ti řeknu jednu věc. Poznali jsme se tady, máme se rádi. Já to projela, já vypadla. Mi to nevadí, fakt mi to nevadí. Jo. Byla to šance. Já nechápu, co se teď děje. Já to nechápu. Já jsem si říkala, a ježiš, co mě vrátí. Jsem tady. Ale to neznamená, že já to neprojedu zase za týden. Jo. Ty jsi silnější než já. Jsi silnější, já už jednou vypadla. Vypadl jsem znovu. Můžeš se vrátit znovu. Jo. Nevím, jestli bych se vrátila já. Jako z dalšího rolu. Nevím. Povedlou kuchtičku s takovou vrškem svátky, ne? A já tam běhla. No, a ona se běžela takovou kuchtičku. A abych to nenašla, tak to hodila do sprchy. Za rok. Ještě ne. Takže tam je sprše šlehačka. Tady to hodila, jsem vypadla, jsem vrátila. Ale do manželského lože bychom byli spolu. A ona, jak jste mě odhalili a já. Jo, já jsem úplně hotový. Já nevím, že ale úplně. Musím ti. Au. Máš hezký prstý, ne? A ty taky. Co nevěděl, že židí spirávají na ukazováče? Třeba to schválně, už teďka. Jo, že já to ne. To máš fakt zbytky toho laku. No. Ty to přelaku, když mě dají ten kusí. Ne, nechci. Ale máš lepší, že ty nechci od té doby? Tak já se nekoušu hlavně. Koušeš. Už jsem si je stříhal od té doby. Ale některý jenom. Koušeš. Podáš mi ten svícen?